Nazdar, Vercajku. Měl jsem teď pár bouraček a pořád ještě mám, tak jsem si na to půjčil Nurunový TE500 bourací kladivo od Hilti. Tak vám něco o něm povím. Hilti TE500 -22, to je prostě bourací kladivo, takový to poměrně populární mezi profesema, jako jsou elektrikáři, instalatéři. Zvládá to prostě takový ty větší bourací práce. Je to 6-kilový kladivo. Já jsem ho měl xkrát půjčený vlastně z půjčovny v té normální kabelové verzi a teď jsem měl dvě takové akce. Jedna je tato podlaha, kterou bouráme, a druhá je venkovní dlažba, kde jsem si nebyl úplně moc jistý, jak to půjde nebo nepůjde. A chtěl jsem zkusit tu Nuronovou variantu, protože prostě ten kabel je obtěžující. Třeba tady zrovna jsme aktuálně skoro bez elektriky, nebo musíme tahat všude nějaký prodlužky z jediného místa, takže to jako není úplně komfortní a ten byt je poměrně rozlehlej. Takže AKU varianta je pro mě vždycky jako ta lepší volba. Co jsem koukal, tak vlastně tahle Nuronová 500 by měla mít větší výkon než ta kabelová, což je jako zajímavý. Nedokážu to úplně posoudit, protože nemám vedle sebe, ale ty dvě věci, co jsem s tím dělal, ať už to byla ta venkovní dlažba, nebo tady ta vlastně stěrka, kterou sundávám, tak úplně bez problémů výkon jako opravdu na jedničku. A to, co samozřejmě vždycky člověka zajímá s akumulátorama, je ta výdrž, jak dlouho s tím dokážete dělat. Jak venku, tak tady vlastně do úplného vybití je to kolem 15 minut, mám odzkoušeno, což vím, že prostě, když to někomu řeknu, tak vždycky řekne, to je strašně málo za 15 minut, co uděláš, ale já teda jako ze svojí osobní zkušenosti musím říct, že když vemu 6-kilový kladivo a 15 minut tady v kuse jedu, tak jsem úplně hotovej. Prostě dělat 15 minut v kuse takovouhle práci je fyzicky opravdu hodně náročný a myslím si, že dává smysl jako dělat chvíli 2-3 minutky, dát si pauzu minutku, pak zase chvíli. Takže já si myslím, že ta chvíle, kdy děláte opravdu 15 minut v kuse takhle těžkou fyzickou práci, není ani úplně zdravá. Každopádně jsou k tomu nový rychlo nabíječky a teď jsem to jako měřil, že vlastně se to zhruba kolem těch 15 minut stíhá dobíjet. Tady vevnitř je to v pohodě, venku, když bylo velký vedro, tak to trvalo trochu díl, protože je tam určitě dochlazování. To je prostě slabina všech vlastně akumulátorů, že z toho tu šťávu ty stroje sosají strašně rychle, hrozně se to zahřívá a to umění těch výrobců je o tom vyrobit to tak, aby ty baterky to dlouhodobě vydržely a aby se vůbec byly schopní uchladit. Samozřejmě jako není problém asi vyrobit i větší články, prostě, který vydrží díl, ale taky je to poměr nějaký jako cena a to, co ty lidi jsou ještě vlastně ochotní vůbec do toho nářadí investovat. Na té mašině není moc co jako vysvětlovat, je to bourací, čistě bourací kladivo, nastavitelná rukojeť, aretace, dvě úrovně vlastně jako bourání, pomalejší, rychlejší, respektive silnější, slabší. A to, co mě hodně zaujalo a to, co jsem si chtěl vyzkoušet, jsou speciální sekáče. My jsme tady bourali tuhle stěrku vedle v pokoji, tady je to taková složitá aplikace, protože tady je všude anhydrit a je poměrně jako nízký, asi 4 centiáky a ještě k tomu je to vylitý na vatě. Takže když jsme používali klasický sekáče, ta stěrka někde drží, někde odskakuje jako nic, tak na pár místech se nám to propadlo tím anhydritem, znamenalo to opravy. Takže jsem si tady na tu druhou místnost půjčil tenhle speciální sekáč. Je to taková vlastně jako hodně široká placka, je výměná. Je to trošku, bych řekl, jako pružný a jde to s tím úplně bombově, jako super záležitost. Pak mám ten klasický zahnutý sekáč, když děláte podlahy, tím to taky jde dobře, ale občas prostě tam, kde stěrka drží, tak prostě už cítím, že se to zarývá do toho anhydridu pod ní, takže radši používám tuhle tu širokou. No a to, co jsem chtěl ještě vyzkoušet už dlouho, a musím říct, že jsem z toho úplně nadšený, tak je lopata. Oni prostě prodávají, nebo se dá jako i půjčit rejček na tyhle ty sekací kladiva. A je to jako úplně bombová věc, mě to připadalo jako taková blbůstka, ale když jsem to poprvé vyzkoušel, tak je to fakt pecka. Třeba na tom pozemku, kde já jsem, tam jsou jíly, ještě k tomu je to uježděný autama, nějaká suť v tom je zaježděná. Normálně dvoutunovým bagrem jsem nebyl schopen se do toho zarejpnout a tady tím jsem prostě tu drážku byl schopen vysekávat, co jsem tam potřeboval natáhnout jednu trubku. Takže tohle je určitě jako zajímavý přísluško, co stojí za to vyzkoušet, když někde budete v nějakém opravdu složitém terénu. Jinak za mě ta mašina opravdu jako perfektní, baterky, říkám, kolem 15 minut výdrž, ale stíhají se v podstatě dobíjet, pokud budete mít 3 akumulátory, tak úplně bez problémů je budete tučit a budete jako schopni jet kontinuálně, ale to samozřejmě něco stojí, takže jestli máte víc Nuronových mašin, aspoň ty 3 baterky, tak s tou 500 jako v pohodě vydržíte jet kontinuálně.
ale to budete muset být jako nějaký rambové, protože to je opravdu fyzicky náročný. No, tak to je dneska všechno. Dám to docela rychle a věřím, že za den takovýhle jako prostor dokážeme úplně s klidem prostě vybouchat, vyčistit a stroj vrátit. Takhle se jim zase čau.